Kořimi začala ve vnitrobloku Bezručova v pondělí 13. září připravovaná rekonstrukce kanalizace. Potrvá do března. Navazovat bude v příštím roce na Bezručově ulici na stavbu nové vozovky, parkovacích míst a uličního prostoru, včetně výsadby nové zeleně, která se připravuje ve fázi projektové dokumentace. Jak informuje město na letáku do dotčených domů, realizace kanalizace v místní účelové komunikaci bude zahájena od ulice Legionářská, stavební práce budou postupovat směrem k příjezdu. Kanalizační přípojky budou zrealizovány také postupně od ulice Legionářská, vždy po realizaci jednotlivých úseků stoky. Po položení potrubí bude rýha průběžně zasýpávána a hutněna. Výkopové práce v ulici vyžadují kompletní dopravní uzavírku. Po dohodě se stavbou bude umožněno pouze nezbytné zásobování. Pro náhradní parkování bude možné využít provizorně zbudované parkovací plochy na náměstí Osvobození před kulturním domem.